Osobně bych bral spíš Hennes. I Drysily je lepší. Tak ale co dělám? Ale Gulen vyrazil. Chlapi, jsi škrapen, opravdu teda. Jsem větší, tak mám přednost, ne? Dá rozum. Očekáváme nižší než ty raní a to 7 do 17 stupňů. Zatažená obloha a dešť by přijde. Tak co je, vole? Čudná. Člověče, neviděl jsem, že Peugeot začal dělat autobusy. Dobytek, viď? Ty vole. Ty máš ty makovici nachcane. Trošku líp si to načesovat a ani by nejel na červenou. I když on se bez, tak ani na to. To ani nevím, vole, že to. Ještě přes plno, vole. My nic, jako? A on? No však, můžete ještě přijít, kam to je dobrý. Kam to není asi nic pro nás. Aha, aha, takže to bylo spíš jako taková sranda, jo? Nečuma, jeď, vole. Počkej, netru. Taky nervák? Je, no. Restaurace, rybí restaurace, prostě v Primoštěnu, krásná, všechno bylo fajn. Je mináčku, no to je ale překvapení, že tam něco může jet, co? Ale nebojte, tady si to dáme z opačného pohledu, kdy je pumpička ten špatnej. To máte určitě všichni radši.
Ty seš debil, vole, normálně. Jsi normální tam? Vkávám je! Do piče! Až důchodce, ty vole, no. Pičo! Tak vole, chlípl dodavkařský fakt. Vůbec to nevypadá, že? No ale zblížil mě teda dost. Ale no to... Měsíc, dva, tři, asi budeš jezdit jakože... No, možná ani to ne. Tak... To jsem se čím nesere, jako ty vole. Tak dva, tři týdny jako bude... Co píšu jako vole? Tak si se posel nechci vole. Jako jak mám asi vyjet vole? Pravdu. Kdyby se zajímalo, jestli mají tě maně otevřené, asi ne. Tak píše tak nás, oč šumíš vole. Tak píš. Jo, aha, učko. Tak už mi ten jeho nesmyslný manévr dává smysl. Tož ale ta jedna trubka celkem chyběla, no. Tak píšu, ej. Jako fakt píšu. Jakože mi tam vyjde, bych vůbec neřešil. Konec konců to z toho záběru stejně vůbec nejde poznat, že bych nějak brzdil. Ale... Co tam píše ještě machlaž jako? Tak a zakončíme to tímhle s tím záběrem, který jsem do kompilace původně vůbec dávat nechtěl. Ale na Facebooku vyvolal poměrně solidní kontroverzi. BMW se zařadilo, nicméně já jsem se rozhodl, že se místo zařazení za něj rozjedu a zařadím se před bábku, načež jsem dostal vyplíkané. Co si o tomhle připojení myslíte? Bylo to bezproblémové připojení? Nebo to bylo na hraně? Nebo to dokonce považujete za nebezpečné? Dejte vidět váš názor do komentáře. Tak to bude za mě vše a já se s váma tímhle levopoudařím loučím. Okay.